za 9 horami a 9 řekami, to však to znáte, na přístavu v Rajnochovicích, kde auta často zamrzají i na podzim a kde pan Cícha každou neděli 8:13 vyzvedává klíče od kostela. Tam, kde žijí nejspokojenější kocouři na světě, Mikeš se Snížkem, udál se tento příběh. Otec Jiří, místní farář, byl před rokem uveden do nepříjemné situace. Otče Jiří, nesu vám psaní, že prý vám pošlo nového kaplana. Otec Lukáš se prý inspiroval velikonočními zvony a odcestoval do Říma. Otec Jiří začal usilovně přemýšlet, jak to však známe, přemýšlení bolí. A nejinak tomu bylo i u něj. Když v tu ráno přišel spásný nápad a v hlavě mu zaznělo: na otce Petra Káňu. A tak se nový kaplan z dalekého severu vydal na cestu. Idylka se zdála na spadnutí. Krom otce Petra na přístav k padrínovi Adanovi přišli Hany a Dáška a všichni se po večerech společně scházeli. Padrinku, řekni nám nějakou pohádku. Prosím, pohádku. Čeči, moje děcka. A tak teda jo. Však víte, že jsou nejhodnější, že? Tak se pohodlně usaďte. Nebo možná i si lehněte. Tak. A představte si, že Sparta vyhrála hokejovou extraligu. Ostatně to se může stát jen v pohádce. Teď už vážně. Představte si, že zítra vstáváte v 11. To bylo krásná, ještě jednu. Když v tom náhle pohodovou idylku přerušilo něco, nebo snad někdo?
Vždyť na stěnku máme přece na arše. A ona je to Nejkrásnější princezna v celém království Rajnochovském. konec prvního dějství. Mezitím v dalekém, předalekém zámku přemýšlel princ Krason nad tím, jak ulovit svou vysněnou princeznu. Na první to totiž zkoušel různě. Snažil se ji chytit do kruhu, prosil na kolenou, snažil se jí zbalit, ale nic mu nevycházelo. Princ Krason nakonec úsilí o dobytí nedobytné princezny zanechal, rozhodl se jít v životě dál a dobít druhou princeznu svého srdce. Ta však sídlila daleko, na místě, kam princ jezdíval jako malý kluk a kde se pořádají ty nejlepší tábory na světě a kde vládne aršácký král Vladislav I. Kopečný. Že štěstí je na dosah, ale nevěděl, že o nastěnku má zájem ještě někdo jiný. V tom ve svém spokojeném setrvávání byli přerušeni z nebe hrozivým hlasem. Nastěnku chci zaženu. Konec druhého dějství. Ptáte se, jak mohlo toto všechno dopadnout? Princ Krason povolal na pomoc chrabré muže a ženy z přístavu a na pomoc si přizvali i statečného drakobíjce z královského města Olomouc. Aby společně vytáhli na draka. Boj byl téměř na spadnutí. Drak, zhrozen chrabrostí týmáků, ulekl se a roztřásli se mu kolena. Ale nečekal, že přijde ještě něco mnohem horšího. Když však týmáci použili svou tajnou zbraň,
vystrašený drak odtáhl pryč. Ptáte se, co ho tak vyděsilo? Ostatně posuďte sami. Přístavem, tam si na tě počínáme, Brajoška, volníku, tam tě odchytnem. My máš povolání, jsme tady, nejsme páni jste, i láske profese, naši jsme v okrese, my řekneme roce sedmina, kolena před tím letní žád. Nikdy to